Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replay. Hned ze startu vám musím říct, že jsem právě nakomentoval replay pro členy a vybral jsem tam desítkovýho Ebra. Schválně jsem ho nedával pro všechny, nechal jsem ho čistě jenom pro členy, protože je mi jasný, že ne všichni se dokážeme zhlídnout v mý nadšenosti komentovat Ebra, když je to prostě jako dobrá hra. A zase jsem dokázal vidět tyhle úžasnou hru s Ebrem. Takže vy všichni, co máte MC Plus a vyšší, tak už v tuhletu chvíli se můžete podívat na takzvanou jako páteční prasárnu pro členy podání Ebra. Tak, no a my se tady ale společně podíváme na devítkový BZ-to. Na devítkový BZ-to v pěkný matchmakingu, bez artinky. Samozřejmě Budák zprava. Ale my si ho nevšímáme, takže jako easy. Co se týká samozřejmě tady devítkovýho BZ-a, velice schopný stroj bych podotknul. Vůbec není k zahození. Myslím, že to je jedna z devítek, která si zaslouží po vyexpení desítky, aby vám zůstala v garáži. Máte zase zajímavou alfu, 520, APčko 200 páďo, ale samozřejmě by se potřebovali, tak APCRko nějaký necelý, nebo ne necelý, ale něco málo přes 3 kila, což není jako bůh ví jaký, ale dá se s tím extrémně dobře hrát. Takže, tak, SM75, takže pojď sem, tak jdeme do sidescrapu, ale on nám to ulehčil, za prvý tím, že je vystřelený a za druhý, že se nám otočil tím bůčkem, takže skvělý. A kontrolujeme situaci, kdože tady všechno jako je, na jakých pozicích a tak dále. A mě opatrně, někdo může stát ještě tamhle nahoře, jak je ta mrtvola toho Budáka vzadu. Je to taky takový, že tam někdo číhá a může ti tam jako poslat, většinou samozřejmě nějaký TDčko. Tak, E75 vystřelená, a druhá na nás vůbec nečumí, to znamená, že pocem vybíráme si toho zadního, což je jako fajn. Myslím, že to frér absolutně jako nečekal, spíš jako se fokusoval nahoru na ten... E75 cinká, druhá netrefuje a my si tady podáváme třetí ranou. Pododěláš ho, vidíme, že asi ona se už vzdává, ta E75, úplně mu to nevyšlo. Jenomže 32 neprobíjí a tady se snaží do situace vmístit VKčko. Tak, jedna z E75 už je mrtvá, tady ty vole další krásný roll, všechno přes 5 kg, což je hezký. To se mi líbí, proto říkám, myslím si, že díky samozřejmě tomu, jak ten stroj je vlastně jako tvořený, jakou má alfičku a i vlastně to chování toho děla, tak si myslím, že si určitě zaslouží prostě stabilní místo jako v garáži. Tak, tady jsme trošičku zaspali, ale jsme se dokázali poslat tý vece do toho boku. Třeba tady je docela nepříjemný rol, dostalo to BZ-to. A on se tady snaží jako mrcasit. Dělá to velice sympaticky a my jsme neukvapili tou ranou a počkali jsme si. Máme tam téměř 3200 damage, prohráváme o dva stroje. Tak BZ to VK, nice, skvělé. VK vystřelená, ale nechceš dostat do boku od toho BZ, to je určitě ne. Ale vypadá to, že BZ to si tam jde podat toho koncepta, tady se to začíná slítávat. Tady už jako asi cítíme, že frér by možná mohl být nabitej. Couvne vám tam do toho, couvnul nám! Výborný, krásných 560 s stretchinem, ty vole. No a tady další BZ to dodělává. Nevím, že tady přijíždí další a začínáme být tady relativně v obležení. Nicméně kluci osmičkový Emil. Respektive 32, tak, tady ty vole. Pěkně to tam sází, pěkně to tam sází. A Emil samozřejmě není osmička, myslel jsem jako tu 32. Tak, tady frér vystřelen. Potřebujeme, nice. Ty vole. No ale a KPZ to se začíná bát. I když je plnej, že jo? Tak si říká, ne, kluci. Jedeme pryč. Máme tam 4-8. Ale myslím, že to KPZ to ještě dostane. Tady jako před náma úplně jako nemá kam zdrhnout. Takže myslím, že si tady pro něj krásně dojedeme. No, jeď rovně. To je vončo. Krásných 535. Ty vole, žeru to, ty vole. Bohužel teda druhá strana padla. Ale. VZ to se taky hlásí o slovo.
A tak tyhle drobní tady ještě jako můžeme nějakým způsobem jako rozdávat. Jsme v pohodě. Tak já to trošičku boostnu na rychlosti. Takže. Nazdar kluku ušatá. Ty vole, zatím musím říct, že ano, máte prostě alfu 502, co? Ale nespadli jsme pod to 5 kilo, což je skvělý, kámo. Skvělý. Já jsem v rauši. 5800 damage. Tak, S1, HVKáčko, pak mají samozřejmě konvici Jagra, Ferdu a osmičkový TVPčko. Tak, HVKáčko odhaleno. Kámo, HVKáčko po pravý straně. Kámo, HVKáčko. No. Trošičku jsme se fokusovali jako jinam. Výborně. Tak, S1 netrefila. Bo S1 ta... A jak se to jmenuje, ještě... Tabatoni, že jo? A veze to po druhý z toho vrchu. Nás tady našepalo na lelkách. Ty vole, hory. Hory to nám dobře posílá. Máme rádi hory, že jo? My víme, co umí hory. A tady se nám snaží podsnipit tu kopulku, která se dá trefit. Ale, mají Ivna na prdeli. Ej, Ivan se postaral o konvici. Super čup, že do třetice Ivan tam posílal, dělá tam samozřejmě rehabilitaci, ty vole, Ferdovi na zádech. No, tady nás samozřejmě zleva, no. Kdo by nás tady nejspotnul, že jo? Prostě to VZ to, anebo to HVKáčko tady zleva. Tady nikdo jiný prostě jako nemůže být. Tak. Tady bych se šel pomaličku jako postarat od toho Ferdu. Takže pojď. Na vole. Nekompromisní je to dělo, nekompromisní. A pan Čekanátor ze zadu, myslím, že znova začne tam dělat nějaký obstrukce. Ty vole, hory posílá další velice sympatickou ránu. Tady jediný, co jako je, nějaký hápka máme, jo, necelých 1100. Cajku. Tady jde jenom o to, že... Ale on nás nespot. On čumí úplně jinam. Ne, jenomže teď už jo, no. Teď už jo, nedokázali jsme úplně správně jako zacouvat. On nás opak vystřeluje a... Tento, to je snad to první zaváhání úplně. Toho dělíčka. A Jagr to tam s tím TVPčkem. Ale viděli jste, jak jsme si vlastně zase kryli tím dělem tu kopulku, aby jsme mu to co možná jenom nejvíc nepříjemnili a pak prostě rychle jako kvělí. Ty vole kamaráde, já si myslím, že to je jako horký kandidát na to si to koupit zpátky. Protože popravdě řečeno, já vám jako mě ta desítka úplně je prostě jako neba. Tak hory s námi. A to bychom potřebovali, aby nám to Elsko pomohlo najít to střevo. Uvidíme, jestli VZ to zůstalo tady nahoře. Ale jestli má trošičku samozřejmě všech pět pohromadě. Tak střevo jsme si odhalili my teda. A uvidíme, jestli to VZ to tady zůstalo. Jo, čekal samozřejmě na tu ránu. A on tam spadne. A tam bych úplně nekoukal, páč bych se bál, že z druhé strany bude ten Jagr. I když, podívej se, osmičkový TVPčko si tam ty vole vyskočilo na naší 32 a samozřejmě bohužel TVPčko nabíjí extrémně rychle. A ještě jako umí být mobilní. Tak tam krásně teda překvapilo tu 32 a dokázalo ho zneškodnit. Máme pana Jagra, ale trošičku jsme doufali v to, že bychom si mohli spotnout to střevo. Pardon, to střevo. Ano, to my potřebujeme. Ale zároveň, jak jsme na tom tady s depresí, deprese by teoreticky byla, ale byl to kousíček na to, aby jsme to dokázali trefit. Pojďme. Samozřejmě, polechtat Jagra dozad. To prostě chceš.
545. Ale Horita má velký problém v tuhle chvíli. A ty vole, jejich partička se postarala o našeho Evena. Ty vole, Hory, drž to, drž to! Bohužel, že jo, prostě, co chceš dělat, vole, 17 hápek, no. Ale myslím, že tady dokážeme dát ještě ranku. Pojď mi! Skvěle! 502, co? Máme tam 8357. A teď můžeme samozřejmě čekat invazi. Takže, čusík, to vraždě trochu poskočil. No. Teď to HVKčko mělo prostě jako nastartovat a vlítnout na nás. A tady se honit kolem toho, že jo. Kolem toho středu. Tak. Tady pohodičkový. Budeme doufat samozřejmě, že HVKčko neprobíjí. Za 20 dáme mu. Yes! Polibek smrti je tam, ty vole. Tak víte, že se ale snažíme trošičku jako podmrcasit. Predatora dává a my dopínáme. S tím HVKčkem. Ve chvíli, kdy my jsme popravili to VZ-to a HVKčko se mělo rozjet. Zkusit nám ji třeba eventuálně za letu dát. A kolem tady toho se s náma honit. A právě jako počkat a to střevo mělo přijet a pak bychom byli neskutečně jako v prdeli. Ale nemám s tím sebe menší problém. Jak to dopadlo. Ale to teď no. 3 minuty. Bude to jako někdo chtít jako to dopředu dozadu. Jako něco mi to připomíná, tam zpátky. Ale ne takhle dlouho. Tak, no jasně. Pojď sem, výborně, výborně, skvělá práce. Jäger, už jsem o tom xkrát mluvil. Přijeli oba dva a teď co? Podle mě ho nechat si narvat od toho Nice, Jäger netrefuje? OK. Nebo netrefuje. Cinká, že jo? A hlavně Jäger nemá topový dělo. Za 490. To není topový dělo, jestli se nepletu. Jäger má 500, ne? Nebo kolik má Jäger? Ej, APSR-ka. Samozřejmě bohužel Jäger prostě ten pancíř nemá a to ten stroj extrémně zabíjí, no. Ale zase tam můžeš spolehnout extra jako na to dělo, na to topový samozřejmě. OK. Kamaráde, viděli jsme další skvělý replay za mě. Predator to tady má jednoznačně v ruce. A myslím, že mě jako dost přesvědčil o tom, že si prostě to BZ to koupím zpátky. Jako fakt mě přesvědčil, úplně jako neuvěřitelně. Ale hned jak bude trochu našetření prachy, když u mě problém, tak ho kupuju zpátky, kámo. A trošičku dám stranou prostě tu desítku, protože tam mě prostě jako neba. Ale tohle se mi jako líbilo, no. Skvělá práce. 6 kilů, přes 10 000 damage. Myslím, že jako není co vytvořit. OK, jdem se podívat, jak tohle vypadá na papíře. Zasloužený jemečko, Kolubarovu medaile, nahitovali jsme spoustu nepřátel, odsinkali jsme, máme největší damážos a nakonec máme Top Gános. Suma sumárum 10276 a 6 kilíčků, druhý Hory drželo se statečně. Čekal jsem, že tam má tady jako na farmu mnohem víc, ale furt se tam s těma 17 jápkama jako držel. Nečekal jsem, VZ to, i když zase zpětně, když se podíváš na ty jejich E75 a ty heaviny, ty to nezahrály úplně nejlíp. 25, 22, 22, skvělý, skvělý, jako skvělá statistika. A tady odcinkáno, to jsme jako potřebovali. A viděli jsme, že se tam jako TDčka snažili jako odsnajpit tu kopulku, ale bylo to jako na větší vzdálenost. A takže buďme rádi, že to jako netrefovali, jinak ta kopulka se samozřejmě jako relativně dále chce probít. A jdeme 631 do plusu, samozřejmě nějakýma bonusama, nemáme problém a přes 9000 exp. Dámy a pánové, děkuju moc krát za sledování, doufám, že se vám to líbilo. A ještě jednou připomínám, pokud chcete vidět jako další takový skvělý replay v podobě samozřejmě Ebra, tak MC Plus to jistí. Já se na vás budu těšit, mějte se krásně a čus.